my jsme dneska na začátku udělali chybu, tam jsme špatně vystřídali, Pardubice toho hned využili, šli do vedení 1-0. Tak si myslím, že se ta hra začala vyrovnávat. My jsme srovnali na 1-1, tam potom nedali Pardubice do prázdné brány gól a my hned jsme šli opět do vedení a přidali ještě třetí gól. A myslím si, že v třetí třetinu jsme si velmi dobře pohlídali dozadu a složeně jsme vítězili. Jak říkal David, tam se asi lámal chleba v půlce zápasu zhruba v naší přesilovce. Když jsme tam do prázdné brány trefili tyčku, mohlo být 2-1, hned na to jsme dostali obrácení na 1-2. Možná ještě tam je to trestní střílení, kdyby bylo, tak jsme měli nějakou šanci. Na třetí třetinu už jsme táhli za kratší konec, nedokázali jsme se nějak dostat do nějakých šancí. Nám dneska chyběl pohyb a chyběla nám taková přímočarost, dobrost do brány. To, co nás dobilo, ty první zápasy v baráži, tak teďka nám nevycházely a je potřeba, aby jsme se k tomu zase vrátili a znovu tam nastartovali.